Podnikatelská platforma Helas od roku 1997 podporuje, propojuje a oceňuje české podnikatele. Díky osobním rozhovorům a vnímáním různých situací, kterými firmy procházejí, přichází Helas s uceleným programem sdílení informací z biznesu, podnikání a rozvoje firem. Série vzdělávacích programů Akademie bod zlomu pro podnikatele podá pomocnou ruku při řešení nejpalčivějších problémů českých podnikatelů, majitelů a jejich top manažerů. Myšlenka na pozadí této akademie je, jak ve své nejlepší formě a kondici mohu řídit svoji firmu a život za 5 let od této chvíle. Jak posunout sebe a své týmy, firmy a její výsledky dopředu. Dozvíte se to a mnohem více. Tématu se budou věnovat mimořádné osobnosti a specialisté. Srdečně zde vítám paní Tamaru Šindelářovou, COO, Chief Operations Officer, partnera konzultační a vzdělávací společnosti Palatinum, členku expertního týmu Helas. Tamara si pro vás připravila téma strategii firmy, jak posunout firmu kupředu. Tamaro, na co se můžeme v kurzu těšit? V kurzu strategie, jak posunout firmu kupředu, zjistíte naprosto klíčové věci, co vlastně strategie je. Dneska je to hodně nadužívané slovo, ale vlastně málo kdo přesně ví, k čemu to slouží a co to dokáže přinést. Když se bavíme o bodu zlomu a o tom, kde můžete být za 5 let, tak strategie je klíčový nástroj k tomu, jak během těch 5 let můžete uspět. Protože velmi zjednodušeně, strategie je něco, co vám umožní, jako když řídíte auto, zapnout dálková světla. Něco jiného je, když máte potkávačky, ale když zapnete dálkový, tak najednou vidíte dál, vidíte víc do šířky a víte, jakou cestu máte před sebou. Taky dobrá strategie dělá to, že to, co dneska umíte, umíte páchovým efektem znásobit. Nebavíme se o tom, že jako rostete pomaličku postupně, ale páchovým efektem dopředu. A zároveň, že ta strategie je natolik robustní, že vlastně vám zajistí dlouhodobé přežití, zvlášť v dnešní turbulentní době. Na slajdu, který uvidíte, vidíte krásně cíle a obsah programu. Co je vlastně důležitý? Člověk, když dělá strategii, tak by si měl uvědomit její význam. Proč ji dělá? A že je to vlastně vytvoření místa k tomu, abyste se dlouhodobě a kvalitně rozhodli. Ale rozhodli jste se na základě správných dat, protože co je typické? Dneska se lidé rozhodují dobře, ale na základě špatných dat. Proto proces tvorby strategie je naprosto klíčový, protože vás provedeme tím, jak vlastně ten postup a tu strategii tvořit, aby vám strategie přinesla cestu k lepším budoucím časům, k něčemu, co ve vaší firmě pomůže získat dvouciferný růst. Jako když to řeknu z podoby krále, kdybych byla král, tak chci zainvestovat do budoucnosti. Například typickým strategickým projektem je stavba železnice. Já jako moje generace až tolik z toho nevytěžím, ale vytěží z toho generace ve firmě po mně. Nebo stavba univerzit. Je vlastně strategie něco, kde vy v současné době investujete do budoucího úspěchu firmy, alespoň v horizontu 5 let a dál. Takže na kurzu se vlastně dozvíte, proč dělat strategii a co vám to přinese, co jsou strategická rozhodnutí a strategické projekty a k čemu slouží, jak vlastně se celý ten proces tvoří a jak do strategie dostat kvalitu. Protože nejčastějším úzkým místem, že každý z nás žije ve své bublině svýho biznesu, svýho segmentu, ale vlastně neví, co se děje venku, ať už na území České republiky nebo v zahraničí. A vlastně strategie je o tom velmi dobře zvážit i externí prostředí a externí příležitosti proto, aby to, co vlastně velmi dobře ve firmě umíte, jste dokázali v budoucnosti vytěžit a vzít to jako příležitost. Podnikatelská platforma Helas Budujeme hrdé Česko konstantně a vytrvale přináší podněty, příležitosti a inspiraci. Zapojte se, nechte se ocenit, využijte ucelený program a navažte nové vztahy. Klikněte na naši webovou stránku hnec, tedy www.hnec.cz.